Dnes si otestuješ svou znalost vlajek různých zemí. Pojďme na to. Vlajka které země to je? Jižní Afrika, Lesotho, Namibie, Nigérie. Správně, přesně, je to vlajka Jižní Afriky. Pokračujte dál. Vlajka které země to je? Čína, Malajsie, Pákistán, Vietnam. Správně, ano, správná odpověď je Vietnam. Vlajka které země to je? Belgie, Německo, Portugalsko, Rumunsko. Skvěle, ano, to je vlajka Belgie. Vlajka které země to je? Kostarika, Haiti, Libanon, Turecko. Správně, to je vlajka Libanonu. Vlajka které země to je? Indonésie, Peru, Polsko, Rakousko. Správně, to je vlajka Rakouska. Vlajka které země to je? Bahamy, Kostarika, Rwanda, Zanzibar. Skvěle, to je vlajka Baham. Vlajka které země to je? Egypt, Libye, Německo, Spojené arabské emiráty. Správně, toto je vlajka Egypta. Vlajka které země to je? Dánsko, Finsko, Norsko, Švédsko. Správně, toto je vlajka Finska. Vlajka který země to je? Irán, Madagaskar, Oman, Pákistán. Výborně, toto je vlajka Iránu. A to je naše poslední otázka. Vlajka které země to je? Argentina, Filipíny, Izrael, Řecko. Správně, toto je vlajka Argentiny. Díky za zhlédnutí. Pokud se ti video líbilo, dej mu prosím palec nahoru a přihlas se k odběru našeho kanálu. Chceš hrát více podobných kvízů? Stáhni si mobilní aplikaci Fabul a objev další zajímavé kvízy.